Čus ty lidi, já vás zdravím a tohle je vlastně druhý part Let's Play na hru Portal 1 a já jsem totiž předtím jsem nahrál ještě druhý a třetí part, ale ono to trošku se to pomrvilo, to je jedno, nevěřte to, a tohle by teda pokud se zase něco nepomrvilo, tak tohle by mělo být první video v HD kvalitě, v HDčku. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Já myslím, že za ty odběratele a shlednutí videí si to zasloužíte. Dobře, takže my začneme úplně od znova. Úplně od znova, protože z začátku jsem to samozřejmě úplně pokazil, trošku jsem to procvičil. V to hrát i více hráčů. Hrál jsem to s kamošema, možná, že uvidíte i nějaký ten part s kamošema. No, uvidíme, spíš ne. Jsou takový stydlivý, to je co? Ne, dobré. Takže my se nebudeme zdržovat dál. Už to trošku snad budu umět. Budem spíš korzárovat, ano, přesně ne. Teď si ještě něco vyberem, dáme třeba vzestup Anglie. Jo, neomezená hra. Takže dáme si takovýhle nick. Check let's play. A národ, takže já si teď nejsem jistý, myslím, že jsem předtím hrál za Anglii. Ale tentokrát, no, já taky asi budu možná hrát a budu tady začínat na Sand Kids, protože tam je to docela láká, tam jsem ještě v podstatě asi nehrál. A to by šlo, no, to si můžeme vybrat. A i trochu jsem se na vás připravil, takže si vybereme znak, neboli zástavu, úplně luxusní, kterou jsem si tu přidal do té hry. Doufám, že to tu teda bude. Ano, tady vidíte meme comics. A to jsem si tam samozřejmě taky přidal. A ikona nebo logo Kaltine, takže ještě si vybereme nějakou vlastnost. Ostrostřelba a korzár. A tam si teda dobrou loď, protože to je základ pro korzaničení, přesně tak. A ono se to asi zase nějak sekne, takže já se přihlásím, až to zase bude. Takže jsem tu. A hned se to načetlo, takže já jsem to hned zapnul. Takže základ, musíme si vzít co nejvíc námořníků a nakoupit děla. Už jich to je nějak málo, tyjo, to je hruza. Dobře, takže asi si stavět žádné budovy nebudeme. Výhodný tabák, tady je výhodný tabák, to určitě si postavíme tabák. Určitě jo, protože tabák je super surovina na prodávání. Podíváme se do tržiště. Jedno kormidlo, jeden sud. My máme ani jedno, takže toho si vezmeme. Ano, přesně tak. Zdravím tě. Tak, a to byl ten náš minulý. Takže jo, zase si změníme jméno. Dáme si tam jenom prostě Kaltine, Kaltine. A jedno. Nebudem to dál řešit. Podívám se, kolik tady je děl. 13. Výborně, takže nakoupíme si dost děl. Koupíme si máte tady tři druhý koulí. Doufám, že vidíte tady to, myš. První jsou také ty tři velké. Ty jsou hlavně na ničení lodí. Jako samo o sobě lodi. Ty tady svázané tím řetězem, ty jsou na plachty. A ty malé jsou na snížení počtu námořníků. Ty já používám asi nejvíce. Ještě občas používám tyhle, aby mi ty lodě neutekly. Tohle se naštve, když si do nich vystřílíte plno nábojů a oni vám pak utečou. Takže můžeme se do toho rovnou pustit. Mohli bychom si nakoupit nějaké dřevo, jestli tu je dřevo, je tu dřevo. Takže si nakoupíme. Jo, nakoupili jsme si dřevo, že? Aha, tak jsme koupili asi zase do skladiště. A ne, dobře, nemám prachy, chápu. Dobře, tak jedeme teda na moře. Já se podívám, jakou mám rychlost hry. Dejme tomu, uvidíme, jak to bude vypadat. Jo, to je dobré. Na to jsem tak nějak už zvyklý. Dobře, tak jo. Tak potřebujeme teď buď nějakého piráta, anebo něco takového. Takže já se teda ještě budu podívat, jestli to je nějaký hledaný pirát. Nechci. Kansun Koro. Kansun a Koro, dobře. Ani jedno nevím, kde je, takže to je parádní. Grenada Barbados. Dobré, tak
Mám nápad, vezmeme si osadníky a pojedeme do Barbados. Nějaká anglická lodička. Dobře, takže vezmeme si co nejvíc osadníků, 32, paráda, a pojedeme do Barbados. Je to trošku urychlím. Hele, piráti! Ne, Flint, aha, to je anglický. Já myslím, že když takhle je ten anglický pirát, a on vlastně, podle mě, je to moje teorie, pokud se mýlím, tak mi určitě napište do komentářů, protože já si myslím, že to je vlastně pirát povolaný tím guvernérem anglickým, takže ne, dostaneme za něho v podstatě tu odměnu, když ho propustíme, ale tím pádem se nám sníží morálka, oblíbenost v tom městě a myslím, že v celé Anglii samozřejmě taky. Takže tady rovnou předáme ty osadníky, akorát jsme si vydělali liter. Tak, zase, jo, v Sandkins chybí tky. Dobře, takže si podíváme na látky. Látek tu je docela dost, takže to si určitě nakoupíme. Aha. Tak jsme si nakoupili 3 látky, to je paráda. OK, tak jo, ty začátky, no. Na to si asi nezvyknu. Ne, pohodě. Hele, pirát, zase pirát, a to je zase ten N. Flint. Tě tady nejezdí skoro žádné lodě, to není možné, to jo. Mám nějakou smůlu. Tak jo, prodáme látky. To se asi moc nevyděláme. No, ani moc ne teda. Dřevo, takže koupíme aspoň jedno dřevo. Jo, koupíme hodně dřeva. 5 dřeva. Tak to je jiná. Dobré, takže je potřeba něco připadnout. A tady pořád jsou jenom anglické lodě, jo. To je hruza. Tak jo, tak pojedeme někam dolů asi. Tam jsou nějaké španělské. O, luxusní pachty. OK, dobré. Tak jo. Tak podáme dřevo a tam chybí látky, že jo. A tady stejně látek, to jo. OK, podíváme se do tržiště. A nic není. 38 000 povolení, ne díky. Pomodlíme se. Aha, jeden pryč. Už to by to chtěl nějakou tu lodičku. No tak. Lidičky. Přece nechcete, abyste se nudili. Zase ten pirát určitě. Už tady jezdí tolik málo lodí a pořád tam nějaké flauty, dobré. Dobré, tak jenem dál. Mohl jsem si vzít osadníky, abychom nestráceli. Já se ještě vezmu. Takže jenem tam. Ano, no tak. Tak, tak. Nárost zkušeností díky obchodování, paráda. To je zase ten, že? Já nevím, jestli ho mám vzít, asi ne. Radši ne. Nechtěl bych si to hned zase pokazit od začátku, takže. Vezmeme zase osadníky a jedem do Martiniky. Martiniky, OK. Tak jo, přepadem tady 3 obchodní flauty, to určitě půjde. Nebo ono to vlastně nemusí být 3 obchodní flauty, to jenom ta nejlepší loď by měla být ta flauta. Hele, hele, a to je. Jsme anglické lodě, fakt. Hrůza. Dobře, podíváme se na trh, ten je tady. Zkušený kapitán, ne díky. Pomodleme se. A... se nějací... Počkat. Jean Foy, Charles Wayne. Neznám ani, no, sorry. Jo, tady jsem si chtěl vzít ještě zbytek těch osadníků. Aspoň vezmeme tady dolů do Grenady. Takže pofarej. Dělej. Pinasa anglická. Dobře, jsme v Grenadě. Tam vysadíme ty hlupáčky. Hele, co se stalo? Ne, to je jenom to, jo. Jasně, jasně, známe. Chceš mi poradit, jasně, chceš mi okrást. Dobře. Si dát nějako co? Jako hlas pobouřeno, to si strana dovolil moc, jako. Dobré, no, tak co jako, stejně si nic koupit nemůžu. Tak se půjdeme podívat tady dolů, snad tady budou nějaké lodičky. Španělské. Margarita. Puerto Santo. Tak jo, no, tak se tady půjdeme podívat. Už tu jezdí tak málo lodí, to není možné, to jo ani. Caracas. Zase obchodní flauty, to prostě nemám šanci dát. Hele, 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 pirát. Hele, další pirát. Neznámý pirát, nevadí, vůbec nevadí. Tak dáme si manuální fight. A jdeme na něho. Takže vezmeme si tyhle koule. Doufám, že nám nezdrhne. A dáme tohle ještě až potom.
Takže mezi nikem spustíme hru. Já budu navigovat loď a doufám, že se nám podaří tento fight. Ním je první, takže mohli bychom to v podstatě hned zakotvit. Protože základ je, abychom měli prostě více námořníků. Sakra. Jedou rychleji, to není dobré, vystřelili jako první. A chtějí nám zničit loď. To není zase moc dobrá taktika. Tak já jim uberu něco a jdem zákovat. Tak. Tak jedeme hodně pomalu, to není vůbec dobré. Ale měli bychom je dohnat, protože teď jdeme proti... No, vidíme, no. Ej, máš tady tam. Dobře, teď už střílí i za mě, no. To sice jsem moc nechtěl. Budeš střílet tímhle, jasné? Protože ty potřebuješ, aby se mu zničil plachty, aby ti neodjel. Protože v Pinasa bude asi možná i rychlejší než Briga. A ty jsem se, prosím tě, už otoč, ne? Ježišmarja, ta Pinasa tady jede... Jede tady 5 uzlů, jo, trochu kolo. Konečně máme 6, 7, no a už se otáčej. Už střílej, jo? Jo, střílej. Ježišmarja, proč mě nenechal vystřelit? Bychom to měli hotové. No, rychle se otoč. A zákuj, dělej. Už vidíte to? To je proto, že se Fraps dělí nahrané soubory. Nebo spíš, no, dělí je na části. Ježišmarja, proč on to... Tak zkusíme nějakou jinou taktiku. Chceme se otočit takhle. Se střílí, tak se trošku vyhnem. Ničí nám plachty, to není moc dobré. Dobré, tak. A... To je vymakané. A... Dobře. Tak jo, hakujeme. Je to paráda. Zákujeme a je to. Ano, přesně tak. No tak už makej. Už je náš. Dobré, takže máme zajato, tak a dejte mi chvilinku. Takže jsem zpátky, byl jsem malinko vyrušen, přepravní konvoj. No, na galeony si asi netroufneme zatím. OK, dobré, takže pojedeme, hele, pirát, hele, další pirát. Ten by se nám hodil líp, že to bychom měli větší šanci na úspěch. Já si dám všechny lidi tady a dělat tady. No třeba, to je jedno. To asi nedojem, že? On má 10, mi taky 10. Kašlem na to. Musíme prodat lodě a... Může bychom si tu Pinasu nechali. A chtěl by to spíš šalupu, abychom si ji nechali. No zkusíme to, necháme si ji zatím. A naplníme si zase námořníky. Já jsem to ještě trošku stišil tu dvoře, že jsem si všiml, že to trošku to. Trošku je to víc na nás. Ještě tak mi můžete napsat, jestli vám se to líbilo předtím nebo teď. Jestli to je moc málo zase na hlas. Tak, máme plno. Dělala si dokoup... Aha, nedokoupíme, dobře. Tak dělala si nedokoupíme, bohužel. Co tady máme? Ano, přesně tak. Nechci... Dobře. Kansum koro, pořád to samé. Dobré, tak jdeme zase zkusit někoho to. Loupit. No, 4 lodě akorát... asi ne. Hele, ne, ta anglická. Ta anglickou nesmíme přepadávat. Anglicky. Hele. Koho tady máme? Koho tady, neznámý pirát. Paráda, takže vezmeme si lodě. Rovnou hakujem. Hakovat budeš ty. Pěkné. Ty nebudeš hakovat, ty budeš střílet proti na lidi. Tak. Done. A nebo možná, že... Jo, já si tě vezmu jako... Že tě budu ovládat já. Tyjo, ta briga je docela zničená. Tak. Další Pinasa, takže pak můžeme jednu prodat. Už to vůbec nejde ty lodě, to je hruza. Jeď, farej! Otáčej se! Dělej! No, střílej. Ty jsi něco vystřelil, jaj, to skoro nešlo vidět. Tak, natočíme se. To bys nevidět, že by vystřelil. To ani neubírá nic. Co dělá to srandu, ne? Nic prostě. Neubírá nic, proč jo? Jenom 8 děl, to vystřelí ty kulky na ty lidi, ale... Já už teď už to ubral. Jenom ubírám málo, no, 8 děl. No, aspoň, že už stojíme a můžeme takhle pomáhat kamošovi, Brize. Tak, nějaký naklad, zboží, nic, dobře.
Nevadí. A my teda se půjdeme prodat tu jednu tu pinasu, asi tu víc zničenou. Těžko říct. Jo, tady tahle je víc zničená. No, a bude to ještě určitě zajímavé teda. Kolik měl dělat? Třeba 50 a mě 27. Takže by to tu šalupu, nebo další birgu zajmout. By se taky hodilo. Pořád samé nějaké odpadky tady, ty pinasy, fakt. No bychom si mohli nechat ty pinasy a zkusit třeba, hele, briga, jdem na ní. Zkusíme to. No, a tohle to bude asi poslední věc, co uděláme v tomhle partu, protože už máme taky nahráno docela dost. Takže akvat budete všichni, všichni budou střílet tyhle koule a ty nebudeš, no tak, ty hakovat nebudeš a ty hakovat taky nebudeš. Tak jenom na to. Na mořní bitvy se dám ještě rychlejší třeba. Tak. Dobré. Ty střílej. No, přesně tak. Dobré. Zpomal, střílej. Zpomal. Paráda, takže máme další brigu. To se určitě hodí. Střílej, střílej, střílej. Jo, dobré, aspoň že tak. Paráda, další briga, nějaké zboží. Jo, látky a dřevo, tak to je super. To je určitě dobré, to se hodí. A takže to rovnou prodáme. Pardon. Hruza. Dobré, takže tady to dřevo není moc to. Ale to je jedno. Takže klikneme pravým na loďku, dáme si pryč dvě pinasy a budeme jezdit s dvěma brigama. Takže prodáme teda pinasu jednu a pinasu druhou. Máme dostatek děl, podíváme se. Podíváme se, máme 40 děl. Myslím, že maximum je 16. Takže 32 by mělo být akorát. Tak a prodáme tyhle ty kolety, stejně vůbec používat nebudeme. Takhle to ještě nějak zaokrouhlíme. A počkej, námořníku máme moc? Ne, jasně, jo, 50 vlastně, no. 10 tisíc, tak to je luxus, to je parádní. Zkušenosti jsme tak na půlce, takže zkušenosti, když tak vidíte tady. Uděláme se, co tady máme v hospodě, nic. Vlastně, co to je? Je to hospoda? Vlastně, jo. Možná, že bychom si mohli postavit tu plantáž tabakovou. No možná, že jo. To by šlo. Tak jo, postavíme si ji. Počkej, já se ještě podívám, za kolik tady se prodává. Tabak. 769, no. No, spíš cukr by se hodil. Ukáž ještě. Chlást. No, ryby potřebujeme sůl a konopí, takže to ne. No, co ještě máme tady v málo v ptech? No to asi ne, no. Dobře, takže možná, že ten tabak budeme dělat, podívám se ještě tady. Normální výroba, výnosná výroba. V Sandstone, tam by se docela dobře prodával tabák. A v Barbados, tam ne. Ti Angličani nějak dělají hodně toho tabáku teda. Skoro každý. No takovým Španělům se taky dobře prodávalo. Tím vím, že v Margaritě je docela dobrá cena. No to je jedno, takže kašlu na to, postavíme si to. Zariskujeme trošku. Myslím, že se nic hrozného snad nestane. Postavíme to třeba tu. Tak. Ještě by tu bylo dost osadníků. Dobře. A já myslím, že by to pro tento part stačilo. Doufám, že se vám to líbilo. Určitě pište, že se vám to líbilo. Snad se vám to líbilo víc než ty předchozí. Už jsem trošku zkušenější. A dobře. Takže děkuji za zhlédnutí. Komentujte, lajkujte, však víte, prostě všechno. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže čau!